spolu klapalo, aby vám to spolu hrálo, i když budou chvíle kruté. Měsíc jasně svítil, poznáš výdechu, vítr mírně foukal, cítila jsi chlad. Já jsem poprvé tě objal, chvíli jsem tě řál. Musí stát dáváš, zámek těžko vříš, všechny plody lásky klidně zahodíš. Napij se a nevíš, co si myslet mám. Náhle marně tady stojí, tebe přemlouvám. Čekano. By na nás netašel. Láska je úděl můj, a Bůh tě povaruj. Ti pater věci na hraní, všichni se ty holky zastanou. To platí, že ta láska tíčí víc než dámaží. Ty marně čekáš, podají sma, ráda nohy podráží. To platí, že ta láska tíčí víc než dámaží. A najdeš klid, u nebe zápraží. Moje teta panu. Nějakou představu pěknou tam švihlí. Historie republiky v čom? Moderní gymnastika. Nevadí mě, ano, takhle správně. Úspěšných 60% lze je prohlásit za bezpečný pár. Otázek je celkem 9 a jsou zařazeny od nejlepších po nejtěžší. Kdo je větší bordelář? Kdo doma více uklízí? Nemáš tam něco těžšího? Kdo doma drží kasu? Pozor, nejistota. Neradíme. Kdo více doma vaří? Kdo si častěji čistí zuby? A poslední otázka z kategorie středně těžkých. Kdo více utrácí? A ta lepší z těch těžkých. Kdo doma víc smrdí? Kdo více vyžaduje sex? Pozor, taky to potěší mě.
Nekoukat, nekouká. Poslední otázka, než dojde k tomu aktu. Kdo je vášnivější v posteli? Je to úplně jednotný, ale jako pár jste byli perfektní a uspěli jste, tudíž vaše manželství bude pravděpodobně bezproblémové a vyhnete se statistice 50% rozvodu. Děkuji vám.